TTSD w mieście Krumowie. Je mi ctí, dámy a tady Janka, aby to s tebou nešvihlo. Dobrý. Ano, už ho připravuji. A zavolej Harry Poleť. Dámy a pánové, Sokolický hůr, Ružumberský má novou sokolnici. Kačko, a teďkom to přichází daleko horší věc. Teďkom přichází pták a dostat zdravé ruky. Teda hele, protože on dravce, aby nikdo neměl dvojí smysl. Tak, kačko, Harry, podleď. Bravo! Prosím, potlesk, dámy a pánové. Toto sokolniště pomůže nám, i vám, i našemu urozenému panstvu, navodit atmosféru skutku královskou. Jak vidíte, jsou to mladí, nadějní, budoucí rytíři a právě účastní. Výborně! Dva okoly na straně modré růže, dámy a pánové. Teda v druhém nájezdu se tomuto rytíři podaří nabrat další okuly. Před! Bravo! Dámy a pánové, modrá růže získává já si dovolím tvrdit, že žlutá růže získala 6 bodů, je tak? Ano, již se porazil, dáme a pan. Výborně! Počkej. Rytíři, vše je nachystáno. Raz, dva, dvě, dva body uznává. Oj. Správně. Zapomněl jsem vám, diváci, říct jednu věc. Pokud se někdo někomu něco nepodaří, třeba tady jako mistrovi, diváci dělají co? Správně, avšak nyní borec s bílou růží nám předvede trak se sracem z hlavy k semistráli! Před! První sracenská hlava! Čtyři a půl maximálně, co žlutá růže! Oh!
není srdíčky, která se osáhne. Rytíř zpívá růže. Teď je to jenom na vás, abyste podpořili svého rytíře, aby svým tupým mečem nespáchal hraky. A vy děláte co? Rytířské kloty jsou stále na svých místech. Každý z rytířů jakoby vyhličkával taktiku, kterou výborně ubránil svoji růži. Stále obě růže jsou na hlavách. Jak toto dopadne? Červená růže již připravuje výpad, avšak spodná růže jako by coumala. Avšak červená růže, diváci pod tleskem pospůjí červenou růži. Již se přibližuje k svému soku, avšak dámy a pánové, červená růže stále drží, stále drží. A tím pádem diváci pospůjte, protože ano, dámy a pánové, je to tady, je to tady, Bílá růže vítězí. Bravo, bravo, gratuluju. Avšak... Ich, Dietrich, je angekommen hier in diesem böhmischen Land zum einen Ritterspiele. Aber das war keine Ritterspiele, das war eine Kinderspiele. Bei uns in unserem Land, wir wollen sehen Blut, Schwert, Lanz. Dovolte, pane Dietrichsteine, abych to divákům přeložil. Pan Dietrichsteine nám chce říci, že dnešní oběd byl mírně přesolený a proto by si vyžadoval moučík až posléze, až mu slehne. Tak správně? Herod, gibt aber große Schweinele. Já umět dostatek česky, abych ti řekla, slyšíš to se? To jsem trénovala u nás v Bavořích dlouho. U vás v Bavořích, to chápu. Takže, chuďasi. Noch einmal. U nás se jezdí na pferd. To je kůň. Ano. S tímto dřevcem. Já. A sráží se muž proti muži a šteče krev. A to... To není mi bude zen. Vidět. Dobře. Rytíři jsou připraveni. Před. Tak jednou duchovou ho jako předtím, co? Jak vidíte, ale prostý v Českém království, jak to vidíte, na to jsem asi přehnal, ale stále je pohromadě, myslel jsem, že bude na dva kusy. Je vypadá to, že máš, pane Dietrichsteine, výborně! Okamžitě zadržte. Dobrá, ozbrojte ho taky mečem. Zde,
jsou regule, které se budou dodržovat. Zvláště, když jsem tu já, pane Dutrichtejna. Na pozici. Hrnáč! Jsi připraven? Jak jsem řekl. Pane Dutrichtejna, sestupte z oře. Jo, fair down. Čop. Joj. Svatého Jiří a jménem svatého Michala pasuji tě na Jitřitíře! Budiš, tak se stalo! Lidé jsi! A přivítej nového pana, pana z Ústí! A nyní dovol, pane, abych tě doprovodil na spanilou jízdu po tvém boku. A myslím si, že tví bratři ti vděčí za mnohé. A myslím, že tak do rodinného kruhu. Dámy a pánové, urozený pane Hrušumberka, prohlašuji tímto turnaj s námi. Bez vašeho
Ať žije náš vladař a pán, urozený pan Petr Vok z Rožumberka, šlechetný pan Vilém z Rožumberka i udatný Petr Vok z Rožumberka. Buďte všichni pozdraveni a vítáni. Ostatní šlechtické páry, kteří se s námi v tuto chvíli také loučí a doprovází naše pány vladaře. Rožumberská z Rogendorfu i naši přátelé ze zemí vlašských. Tím se loučíme s obdobím renesančním, loučíme se i s obdobím gotickým. Období gotické nám reprezentuje Petr I. z Rožumberka, doprovázen souchotí urozenou paní Kateřinou z Wartenberka, šlechtickou družinou i frau Cimorem. Nesmí chybět ani Jindřich I. z Rožumberka a Eliška z Dobrušky. Jubel! První držitel jména Jindřich z celého slavného rodu Rožumberků. Jindřich I. z Rožumberka se svojí ženou Eliškou z Dobrušky nás přenesl do roku 1290. Učili jsme se se slavnými Rožumberky.